Dobrý den, dneska začneme poslední kapitolu molekulové fyziky a tou budou změny skupenství. První kapitola 5.1, přehled změn. My jsme během toho půl roku prošli třemi skupenstvími. Začínali jsme pevnými látkami, následovali plyny a končili jsme kapalinama. Zatajila jsem vám čtvrté skupenství plazmu. Takže my se teď budeme bavit o tom, jakým způsobem tato tři skupenství mohou na sebe navzájem přecházet. Takže první skupenství, pevná látka. Druhé skupenství, kapalina. A poslední skupenství, plyn. A tato tři skupenství na sebe navzájem mohou přecházet. Takže číslem 1 označíme přeměnu, kdy z pevné látky vzniká kapalina, a číslem 2 označíme změnu, kdy se z kapaliny stává pevná látka. Druhá dvojice. Číslem 3 označíme přeměnu, kdy z kapaliny získáme plyn. A číslem 4 označíme přeměnu, kdy z plynu získáme kapalinu. A poslední dvojice přeměn je, kdy se vyhneme kapalině. To znamená, číslem 5 označujeme přeměnu, kdy z pevné látky získáme rovnou plyn. A číslem 6 označíme přeměnu, kdy z plynu získáme pevnou látku. Dneska si jenom uvedeme ty pojmy nebo ta označení těch jednotlivých přeměn a příště se budeme věnovat konkrétní dvojici. Takže přeměna číslo 1 je přeměna pevná látka na kapalinu. Jakým způsobem z pevné látky získáme kapalinu, je jasné, této přeměně se říká tání. Jde-li proces opačně, tak ta kapalina nám tuhne. Tedy číslem 2 máme na mysli přeměnu, které se říká tuhnutí. Tahle té dvojici přeměn tání tuhnutí se budeme věnovat příště. Teď máme trojku, přeměna z kapaliny na plyn. Tady byste si mohli vzpomenout na dvě varianty. Jednak vár a jednak vypařování. U téhle té dvojice se malinko zdržíme, neřekneme jenom pojmy. Co mají společné, je jasné. Obě tyto přeměny vedou k tomu, abychom z kapaliny získali plyn. To je společné. Teď čím se liší? Když si představíte proces, kterému se říká vypařování, tak to vypařování probíhá při jakékoliv teplotě, kdy ta látka je kapalinou. A probíhá pouze z povrchu té kapaliny. Takže samozřejmě čím větší bude ta kapalina mít povrch a čím bude vyšší teplota, tak tím rychleji dojde k vypaření té kapaliny. Vár, ten probíhá pouze při teplotě varu, ale z celého objemu. Pouze při teplotě varu. Tady je situace, kdy jsme schopni tu teplotu varu nějakým způsobem ovlivnit. A ten nějaký způsob je nejčastěji tlak. Takže zase od vás budu chtít vysvětlit princip takzvaného tlakového hrnce, tedy papiňáku. Zase mi dáte vědět. Takže ještě jednou, vypařování probíhá při jakékoliv teplotě, ale pouze z povrchu kapaliny, zatímco var probíhá při jakékoliv teplotě, při teplotě varu, ale z celého objemu.
Takže máme dvojici var vypařování. Čtvrtý proces, z plynu kapalinu získáme kondenzací. No a zbývá nám poslední dvojice. Pětkou jsme označili proces, kdy z pevné látky rovnou získáme plyn. Tomuto procesu se říká sublimace. Těch látek, které jsou schopny sublimovat, není moc. Nejznámější asi suchý led pro vás. No a šestka je proces opačný, tedy takzvaná desublimace. Takže v dnešní krátké části jsme si řekli pojmy, které se váží k jednotlivým typům změn skupenství, a příště se budeme věnovat téhleté dvojici tání, tuhnutí, protože stejná situace bude pro každou druhou dvojici, které tady máme vyjmenované. Takže jenom shrnu, co od vás bych chtěla vypracovat, a to princip papiňáku, tedy jinými slovy, jak jsme schopni ovlivnit teplotu varu té které kapaliny. Takže pro dnešek děkuju a naschledanou.